Dobrý den, já jsem Rýša a jsem tajný. Byl jsem totiž v Pelhřimově, kde jsem dělal rekord. Nakonec jsem se ale rekordmanem nestál, protože nějaký chasník v porotě mi řekl, že jsem byl hrozně moc pomalej. Já jsem tam totiž skládal Rubikovu kostku a přitom to ze začátku vypadalo úplně jako nadějně. Hnedka v první minutě jsem zjistil, která barva je žlutá a tak jsem ji jako složil jako první. No ale říkat vám taktiku nebudu. No, ono totiž, tam bylo hrozně moc lidí na mě koukalo, až teda možná po těch 20 minutách už tam nikdo nebyl. Tam byl jenom ten šašek v té porotě, co mi řekl, že to dokáže každý takhle. A říkám, hele, když tomu nerozumíš, tak mě neboduj. A utek jsem mu potom, no. Ale o tom to není. Ono totiž, tam bylo taky muzeum, kde měli rekvizity. A já jsem si říkal, co bych pro své přátele neudělal a chtěl jsem jakože natočit ty rekvizity v tom muzeu. No, ale oni mě tam nepustili s webkamerou, tak jsem si říkal, že jako, no, měl jsem nějaký zkušenosti z natáčení v kině, tak jsem si říkal, že tentokrát bych se mohl třeba nechat zavřít v tom muzeu. A taky, že se tak stalo. No a jak to dopadlo, to můžete vidět právě teď. Oni mě tady zavřeli v tom muzeu. Já jsem se jim schoval za radiátorem. A teďkon musím zjistit, je tady strašně plno dobrých věcí. A normálně se tady dá vidět spousta těch rekvizit. Koukněte třeba tady, za vitrínou. No, to je... Tady toho je strašně moc. Tady nějaký relikviáře a různý ty zahradní pomůcky. No a já se pokusím rozsvítit, doufám, že se mi to povede. Já už budu muset co říct. Haló? Podařilo se mi rozsvítit. Ale doufám, že Něco jsem slyšel, ale je tady strašně plno pěkných věcí. Všechno to je ve skřínkách. Tohle to je zajímavý. Je tady třeba i kytára. Tady kytáru máme. No, tohle je bomba! Normálně koukněte na to. Tlačítka. A oni vydávají i zvuky. Tada, tada. Oni svítěj. A můžete si tam mačkat jakýkoliv kód a stejně neuhádnete, který je správnej. Halejte se, to je strašně výborný. Tady mají totiž toho takovou vázu. A máma si ji vždycky přála k narozeninám. Tak já jsem se rozhodl, že ji koupím úplně jinou. Protože tato je opravdu divná. Koukněte na to. Ona je celá ze sirek. Já se k ní pokusím dostat blíž, ale použiju na to kouzlo. Jenom momentíček. Já jsem opravář. Já tady tohle spravuju. Musel jsem se zamaskovat, protože poznali, že nejsem žádný opravář. Helejte se, normálně je tady strašně hodně věcí, tady dalších, jo. Ale je tady třeba takový pěkný obraz, jo. A teďko on je vyrobený z kolínek a z nudlí, třeba s mákem, když chcete. Ale už je to asi stvrdlý, tak už to nebude dobrý. A nebo tady je to, tady je napsaný takový text k tomuhle odznaku. To je tady jako zvaný, jakože když si na něj šáhnete, že vám splní nějaký přání a takový věci. A ono by se teda nemělo na ní šát, protože tady to píšou, ale třeba by... Jež, já jsem se to vůbec nedotk! Pšš, pojďte, je tady další místnost.
Proč si klobouky do metra? Pojďte sem. Tohle to není možný. Hlejte se. Jej, tady je nějaký šašek. Tady leží. To je vosková figurína. Hlejte se. Jo, ono to leží na skle. Na skle, ale to je falešný. To já s tím nechci mít nic společného. A tady máme další. To je nějaká, to není rekvizita. To je Tomáš Korda. To je známý spisovatel, který skáče z mostu s padákem. A on se mu vždycky nakonec otevře. A tím je slavnej. No, tady je historie napsaná o něm. Co tady? A pak tady mám... Tady je nějaká svítilna. Tak tu si vezmu, tu ještě doma nemám. No, a pak tady jsou další rekvizity. Osvítíme tady figurínu. Figurínu, čáry máry. Já! Ups.